všechny, kteří sledujete slova naděje. Prožíváme adventní období. Čas, ve kterém často slyšíme o tom, že Bůh se stal člověkem. Že Bůh navštívil svůj lid. Že nám Bůh přinesl spasení. Je to čas, ve kterém si můžeme nanovo uvědomovat, co vlastně Bůh do našeho života tímto svým příchodem přinesl. Můžeme si uvědomovat, že v Bohu máme smysl a cíl. Že v něm máme jinou perspektivu, třeba i po smrti. A že v něm můžeme najít hloubku svého života. Díky Bohu za to, jak obohatil a pořád obohacuje ten náš lidský život. A v souvislosti s tímto chci dnes Bohu poděkovat nejenom za jeho jediného syna, ale i za lidi. Lidi, které nám dává kolem sebe. Kteří jsou také pro nás velkým obohacením. Za tu jejich stopu v tom našem životě. Chci dnes poděkovat za ty, se kterými se můžeme radovat. Ale i za ty, se kterými můžeme ve svém životě plakat. Chci děkovat za lidi, se kterými můžeme být sami sebou a na nic si nemusíme hrát. Díky Bohu za naše přátele, kteří nás přijímají takových, jací jsme, a nemají tendenci nás usměrňovat a měnit. Díky Bohu za lidi v našem životě, kteří jsou pro nás velkým obohacením, povzbuzením. I za ně dnes chci Pánu Bohu děkovat. Nedávno mi jedna moje známá řekla o tom, že je onkologický pacient. Při tom všem těžkém a smutném mi řekla, nejsem na to sama, je se mnou Bůh. A taky mám manžela a děti a vnoučata a oni to všechno se mnou procházejí a prožívají. A apoštol Pavel napsal do korinského sboru v 1. kapitole ve 4. verši tato. Stále za vás Bohu děkuji. Tak ať je ten dnešní den takovým díku zdáním Bohu za jeho syna, ale i za lidi, kteří v našem životě zanechávají hlubokou stopu. A ať aj my jsme dnes pro někoho velkým požehnáním. Pokojný den.